Girona v minulé sezóně měla totální bomby, tři čtvrtě sezóny sahala po titulu, jenže letošní sezóna pro ně nezačala úplně nejlíp. Nejsou to stabilní, konzistentní výsledky, jsou to prohry soupeřama, které by mohli prohrávat neměli, a jsou to taky nešťastné události v Lize mistrů v 90. minutě s Parisem, potom zápas s Feyenoordem, kdy si dal Krejči vlastňáka. Proto tady dneska máme takovou realistickou záchranu Girony v FC 25. Pokud se šipáte na ten tým, už ho možná trošičku nepoznáváte, protože jsou tady třeba na stoperech jiný hráči, v bránce jiný golman než vy to znáte normálně, ale takhle si řekne, že ten tým nevypadá úplně nejhůř. Já už jsem si totiž vlítl na přestupy a připravil jsem si to. David Lopez odešel za 9,4 milionů do Neapole. Paulo Gazza, nemůžu to doříct to jméno, důvod si najděte sami. 22 milionů do Inter Miami, protože Inter Miami samozřejmě hoši k Messimu, on se s ním zná, domluvil to, je za 22 mega pryč a Mr. Blind šel do Liverpoolu. Pokud se nepletu, on nehrál on za Liverpool náhodou historicky? No, těžko říct, možná jo, teď nevím, jestli nebyl v United, hoši, jestli jsem si ho spletl, tak se omlouvám. Vím, že někde v Anglii hrál, nepamatuju si historii. To znamená, že tohle nám celkově, hoši, vydělalo docela pěkný peníze. Problém totiž se Gironou v FC 25 je, že hnedka ze startu má jenom 3,4 milionu na přestupy a já jsem si nechtěl dávat žádnou finanční, nechci ani žádný takovéhle věci, chci to nechat na 5 sezon, co nejvíce realisticky to půjde, proto jsem prostě prodal, hoši, tyhle ty starší hráče z důvodu toho, že my za ně máme adekvátní náhrady a máme tam 1,40 milionů na přestupy, máme Krejčího a Francese, tyhle ty dva stopeři jsou naši dva noví frajeři, je tady Juanpe, je tady Jakubišvili, v brance je Lopez, tady je tady na hostování z Marseille, což je mega cool a vlastně do ty první sezóny nám to pomůže a nemusíme žádného golmana kupovat, potom tady samozřejmě nový kapitán a hvězda týmu je Cigánkov, ale my to samozřejmě hoši potřebujeme ten tým doplnit, protože přece jenom, když to tu první sezónu budeme simulovat, je velká šance, že v Lize mistrů nepostoupíme ani ze skupiny, že budeme někde 30, že nejspíš budeme někde v polovině tabulky ve španělské lize, doufám, že nesestoupíme, to by byl totální masakr. Ale my chceme být právě, že někde nahoře a ukázat, že nejsme ten one season team wonder, pochopil jsem, co jsem tím chtěl říct. Klasicky si pojedeme 3-4 přestupy na sezónu, z důvodu toho je to vždycky v létě, v lednu moc přestupy nedělám, že se simuluje ta sezóna, to znamená, že by to vždycky bylo jakože 2 a 2, ale to uděláme všechno v létě, což vy koukáte, díl už to znáte, jdete i novej. Budu rád, když vykneš by the way odběr, lajčík a zapneš si zvoneček, tebe to již nestojí, mě to mega podpoří a jedeme už na 10k do konce roku. Os, to bude velice hard, takže prosím tě, sdílni to i babice, ať to fakt hitnem. Os. Tohle ten tým hoši teda ale potřebuje vylepšit. By the way, tady talent Mise Hui, který nevím, jestli nabere to, co má nabrat, ale jestli to jako zvládne, to bude mega cool. A je tady Van de Beek, který je potom připravený, až Romeu odejde z hostování, že on je tady na hostování z Barcelony, tak Van de Beek potom bude hrát společně s Hererou. Ale jak vypadá hoši můj shortlist a jaké jsou vlastně možnosti? Na mém shortlistu hoši je De Winter, je tady Joselu, je tady Depay. Tohle by the way, Joselu a Depay byli free agenti. Jenom jsem chtěl ukázat, že Depay podepsal Barcelonu a Joselu podepsal Arsenal. Mohl jsem je podepsat já, nestihl jsem to, nedá se úplně nic dělat. Já si celkově myslím, že oni by to popravdě ke mně radši by si vybrali Arsenal. Joselu dokonce by mi ho ani teďka neprodal, protože je důležitý. Arsenal potřeboval útočníka a Depay je vlastně návrat do Barcelony, co si tak vlastně pamatuju. Nevím, jestli to tam je úspěšný, moc úspěšný to pro něho nebylo, a to se nedá dělat. Ale Depay padá. Hoši, vezmeme Huertu jako free agenta. Tady ten kluk z Mexika by měl do startu pomoc. Potom tady máme De Wintera, což by měl být hoši ještě stoper do rotace. 191 cm, má blok jako playstyle a potom je tady hoši Gabri Veiga, kterýho vy budete 100% znát jako takovýho mladýho talenta, který odešel za prachama do Saudské Arábie, tak teoreticky ho teďka můžeme vzít zpátky. Je to Španěl? Není to tak nějak extra moc nerealistický popravdě, protože já bych se vůbec nedivil, kdyby do pár let zpátky byl. Dívím se, že se to ještě nestalo by the way, jako to třeba bylo ze Saint Maximinem a tak dále. Tenhle ten kluk by se mohl přidat k nám, má potenciál nějakých 83-4, teoreticky to může přerůst, bylo by to fajn a tohle bude náš ofenzivní záložník taky do rotace, což je mega cool. Hoši, tyhle ty tři hráče se pokusíme koupit, začneme tím Veigou za 29 mega. Tak, nabídneme 29, 31, hochu, fakt bych jako rád zůstal na těch 29, protože každý peníz je tady pro mě jako velice dobrý a nevím, kolik budeš tady umětit plat, určitě nemůžu kámo dát to, co zbral tam, to si asi můžeme jenom představit, co zbral za prachy. Tak, současný plat je 36, myslím si, že to není ani jako zdaleka, kamo, ani, podle mě tam bere mnohem víc, jako pětinásobek klidně, možná i, fakt nevím, nedokážu si představit, nevím přesně o platové podmínky. Výstupka na 82 milionů, hoši, je to Španělsko, ale já tady bych nejradši, když to půjde, nedával výstupní klauzule z důvodu toho, že při těch simulacích se potom děje, že ty nemůžeš úplně ovlivnit to, co se děje. Tak zkusil jsem mu tady nabídnout takovou jako decentní smlouvu, je to férová nabídka, s platem se nějak jako neuříznul úplně pryč, což je mega cool. A hoši, tenhle ten kluk do rotace, do ofenzivu, na ofenzivu, přem dávat góly a Gabri Veiga mu
může restartovat svoji kariéru zpátky ve Španělsku. Je sakra v Žironě, která hraje Ligu mistrů, což je samozřejmě tahák pro hodně hráčů. Když už semka přestoupit, tak samozřejmě chceš to udržet. No a 29 milionů ší os. Jde v Inter, by mě stál něco okolo 6 milionů, tam se ještě Fudoši vejdeme, což je mega cool. Dneska ty přestupy asi to bude spíš tahle ta přestavba a záchrana pro fanoušky realistických prostě přestaveb. Je to z důvodu toho, že nebudeme kupovat tak extra známý jména, možná pro některý úplně jako neznámý vlastně hráči, ale všechno, co se budeme snažit kupovat, jsou třeba jako menší ratingy, ale s dobrým potenciálem a vlastně to rotovat nějak mezi sebou, aby jsme z toho měli peníze. Jo, nemůžeme se dovolit úplně koupit samozřejmě, nevím, velký jména. Zatím minimálně prozatím ne. A tím, že to na 5 sezon, tak vlastně ani není zaručeno, že popravdě vyhrajeme několik trofejí. Spíš chceme vyzkoušet, jestli vlastně máme šanci tu Gironu znova vystřelit na vrchol, jako byla minulou sezónu, anebo jestli to fakt bylo jenom na jednu sezónu. To by bylo pěkně smutný. Hele, zkusíme takhle z takovejhle plát. Je to férová nabídka. Máme druhý přestup a jdeme na poslední, což je free agent. Tam zaplatíme jenom plat a možná nějaký signing fíčko. Jinak budeme úplně v pohodě, Joši. Kony de Winter, 6,3 milionů z Janova. Os. Jak klasicky, Joši, se zase snažíme kupovat hráče, který jsme ještě nikdy nevyužili. Což s tím, kolik přestaveb už jsem udělal na YouTube, je čím dál těžší, ale furt to jde a tím se udržuju, že to furt dokola baví mě, že to dokola baví vás, lajkujete to a za to jsem mega rád, Joši, díky moc. A počkej, 16 000 plat, nějaký bonus a nějaký bonus za odehrané zápasy a máme totálně vyčerpaný budget, Joši. Takže za 3 hráče, který jsme prodali, 3 momentálně jsme teďka přivedli k nám, z toho 2 jsme zaplatili, jeden byl free agent. Do příští sezóny 100% bude potřeba golman, protože Gaza je pryč a Lopez jenom na jednu season a potom budeme kupovat nejspíš nějakého mladého talenta, I guess. Tak nějak to bude. No, ale musím říct, že jsem fakt spokojený s tím týmem, jinak jak vypadá. Nevím, proč se jim to opravdu za stolik nedaří. Jestli je to nějaká jako, jestli je to nepříjemný nějaký začátek sezóny, protože mě ten tým, když se na to podívám, i jako nějakýma jménama, co ti hráči, že už jako někdo něco dokázal a už jsou trošičku zkušení z jiných klubů. Ale hodíme takhle Gabriho Veigu, hodíme takhle Semka, ten se bude třeba s Martínem, což je super. Je tam Brian Hill, je tam Huerta, taky super. Na druhé straně Portu, mega nice. No a na stopera hoší De Winter a toho hodíme místo Jakobišviliho prozatím a ten se může takhle tady společně střídat Francésem. Takže Krejčí, De Winter, Lopez, Brancelší, Hill, ten je tady taky na hostování, co tohle mu ten potom odejde a Huerta bude základ od další sezóny. Takhle vypadá naše sestava vaší do první sezóny, držte palce, vemte si co dobrého kino, co dobrého pití, popcorn, vodu, kolu, co chcete. Hoďte tam ten lajko, hoďte tam odběr, jdeme si mal první season, držte palce, to dopadne co nejlíp, jsme v lize mistrů, chtěl bych z toho vytěžit nějaký prachy do další season, ať se nám daří dál, ale ještě nezapomeňte, že to je realistický, dneska vůbec nemusíme vlastně vyhrát žádnou trofej, chceme se prostě za 5 sezon podívat, jak dopadneme. Něco podobného, jak jsme dělali se Sportingem a se Evertonem. Let's go! Vyhodnocení už první sezóny, je to 7. flag za Realem Sociedad. Velký bodový gap, máme 55 bodů, mají 69. A jestli se to po jedno místo posuneme, možná budeme v konference. Dostali jsme víc gólů, než jsme dali, což je trošičku problém, little bit. Určitě problém, kámo, těch 15 porážek, to je hodně zlý. Kdyby to byly aspoň remízy, tak teoreticky tam jsme, ale nevím. Hele, Sevilla třeba ještě horší jak my, Betis je horší jak my, což je překvapující, že vůbec někdo horší jak my. A Barcelona vyhrává titul proti Realu a Valencia je třetí, OK. Copa de España, Hoši, tam to vyhrává Atletico Madrid. Na penalty, super pohár byl Real Atalanta, to padlo 2-0. V lize mistrů jsme byli 1-20. A Manchester City 26, Manchester City, 5 remíz, Manchester City kam on nepostoupil ani do playoff. My jsme v playoff, Hoši, kde se potkáváme? Playoff, Hoši, jsme se potkali s Parisem a dopadlo to 5-1 pro ně. Takže GG, s tím, že celý to vyhraje buď Milan nebo Paris Saint-Germain. Evropská liga, Hoši, je Galatasaray, vítězí proti Římu, OK. A konferenční je Chelsea a Rapid Vídeň. Tam samozřejmě je problém v tom, že pro náš tým je mnohem lepší se vlastně dostat do Evropské ligy, nebo do konferenční, než přímo do Ligy mistrů. Jak ne každý je tady úplně šťastný, ale to samozřejmě se není čemu divit po těch výkonech a tak dále. Herrera dal nejvíc gólů, má 83 rating, má 17-8. Mr. Bojan Mijovský, Hoši, který dal 12-0 a to zahrál 25 zápasů, to je crazy. Ruiz 9-2, Dani má 6-4, ten se z hostovačky bude vracet, ten mi neudělal úplně radost. Martin 5-6, Krejčí 4-1, to je za mě docela dobrý a odehrál hodně zápasů a Cigánkov dal jenom taky 4-1 a Gabri Veiga jenom 3-0. 3 góly, žádný Ačko, 79 rating je super, Krejčí mě překvapil, to je docela cool, jde se čistý kon, když nastoupil, ale první sezona určitě Hoši jako nedopadla podle nějakých představ, vypadli jsme netka v playoff s Parisem 5-1, to je fakt jako debakl.
dostali jsme víc gólů, jak jsme dali. To je vždycky negativní. To sedmý místo jako takový je teoreticky v pohodě, ale góly, které jsme nedali, na to musíme zapracovat do druhé sezóny, kam teďka jdeme a snad to bude trošičku lepší. Let's go. Druhá sezóna, že začínáme s 89 milionama, ale těch 89 milionů to není jen tak, hoši. Staly se tady hnedka ze startu sezóny věci. Jdeme se otevřít historii přestupu. Můj klub, Ivan Martin, 32 milionů prodej do Lombardie, a.k.a. Interu. Je to hostovačka Mise Hujo do Oviedu, nebo Ovieda, nevím, jaký je to prostě random tým, kam neznám ho. Abel Ruiz přešel do Sevy za 27,6 milionů, ale ne, že bych já to úplně jako nějak inicioval, zaplatili výstupku a já jsem si řekl, kamo, nebudu tě držet, dal 3 góly, vole, za sezónu, není to úplně jako, sice ode mě nejlepší tah, ale jak jsem se měl jinak zachovat, nevím. Miosky je momentálně teďka v útoku. Gabri Vega dostává svůj spot a bude hrát jako jednička ofenzivní našeho týmu. Vrátil se Valery z hostování, vrátil se Fujdias, nevím, že bych mu nadával, že je Fuj, ale Fujdias, vrátil se z hostování a tenhle ten cápeček momentálně teďka nemůže odchytat sezonu, to prostě nejde, ale prodloužil jsem mu smlouvu, aby byl dvojka. Budeme koupit golmana, hoši, a potřebujeme nějakým způsobem vyřešit i tady našeho defenzivního záložníka, že ne, že by Solis byl nějaký bet, ale k Herrerovi tam potřebujeme trošičku někoho lepšího, jakoby. A Martineze, Gutierreze furt prodávat nechci, doufám, že za někdo nezaplatí výstup, kolik musel hledat někoho jiného, to by se mi moc nelíbilo. Proto tady, hoši, máme zajímavý přestup, je to Lucas Mantella z Palmeiras za 28 a za 21 by mohl být Samuel Richi z Turína. Tenhle ten cápeček by teoreticky mohl přijít, teďka jako se bavíme doopravdy, do Manchesteru City jako náhrada za Rodryho v lednu a vlastně mi to teďka dává smysl vzít do Žirony, protože jsme City Group, hoši, jsme stejná společnost a tyhle ty dva fréry koupíme 100% a jestli ještě bude někdo další na seznamu, taky uvidíme podle toho, co se bude dít. Ale začínáme golmanem. Tohle to jsou golmani z brazilské ligy, který nemají moc velký potenciál, protože mám pocit, že jim to prostě jako nechce ten potenciál nastřelit z nějakého důvodu. Takže on se prostě bude držet na tom svým ratingu, ale bude se tam držet celou dobu. Je mu teprve 25 a tenhle ten klučina tady za nás vlastně teďka může úplně v pohodě odchytat celých 5 sezon. Tak já nevím, jsou ocasové, kámo, teď doslova jim tady nabízím jako něco, oni mi dají úplně stejnou částku zpátky. 30 milionů, OK, let's go. Ti golmani se prostě budou držet celou dobu na tom stejným, je škoda, že nemá fotku, nebude nikam extra růst, ale ani nebude nikam padat, což jsem taky rád. A máme stabilního oši golmana z Brazílie a zase je to hráč, který jsme nikdy neměli, já mu zkusil smlouvu na 5 let, ten to vezme úplně v klidu. 65 milionů výstupní klauzule, že fakt ty výstupky moc nechci řešit. V nějakém Football Manageru a tak dále bych ty výstupky úplně v pohodě měl. Tady při ty simulaci trošičku hůř se s tím bohužel pracuje. To znamená, že to necháme takhle a máme Mantelu v brance. Já doufám, že nám to vychytá. Že nám to fakt vychytá. Byl by za to mega rád, kdyby ten golman byl úspěšný. Jo, já klidně ho doporučuji vyzkoušet do kariéry. Jinak, hoši, jsme dokonce v evropské lize a máme postoupit do semifinále. Nechápu, že jsme v evropské lize, ale vůbec si za to nebudu stěžovat, nebo tak, prostě tam půjdem a uvidíme, co tam uhrajeme. V lize mistrů je to pro nás těžký, v té evropské by to pro nás mohlo být v úvozovkách lehčí, ale jakoby lehčí, oni tam furt budou silný týmy. Jdeme koupit toho Richieho, taky hráč, kterého jsme zatím ještě neměli, 22 milionů a další přestupy by byly, hoši, hodně dobrý, ale jaký by to měli být, že? Uvidíme, hoši, uvidíme. Trošičku se posuneme v kalendáři z důvodu toho, že já potřebuju zjistit, jestli jenom nezaplatí za někoho výstupku, abych mohl nabídnout smlouvy hráčům, platy hráčům a kdyby přišla výstupka, tak ať můžu nabídnout novou smlouvu tomu frajerovi, který by měl odejít, protože jako ne o každého hráče chci přijít, jo? Třeba vím, že Martinez a Gutierrez, to by byla velká ztráta napravo a nalevo, jako co se týká beku. Takže tam to úplně dělat nechceme a nechceme o ně přijít. Samuel Richi, Ital do španělské ligy, hele. Španělové do italský chodí normálně, proč ne Ital do španělský, ne? Tak, let's go, máme i druhý přestup. Já musím říct, že ten tým bude vypadat popravdě dobře. Jako děláme zatím realisticky dobrý přestupy. Musíme teda jako každou sezónu někoho prodat, aby jsme vlastně měli peníze sami na sebe. Nějakým způsobem do toho moc neinvestujou, což je jako mega škoda, ale prostě to tak je. Tak, golman Mantella a místo Solise je tady Richi. Kámo, ten tým vypadá jako v evropské lize minimálně na čtvrtfinále. Huerta se bude samozřejmě střídat s Valerim. Teoreticky možná velká šance, že Huerta bude jako jednička. Fakt už nevím, tam je to už na ty simulaci potom random. Nemáme úplně nabouchanou, kámo, jako rezervu,
náhradní útočník je mu 38, končí kariéru, po té sezóně má 69 rating, to asi není úplně, vole, jako něco, co, čím bych chtěl jít jako do války takzvaně. De Winter je otázka, o kolik se zlepší, zatím je to takový, že Krejč jde nahoru a De Winter, možná špatný nákup, I don't know, kam, možná to není špatný nákup, možná potřebuje víc prostoru, víc času, nevím, možná jdeme se trošičku posunout v kalendáři a zjistíme, jaká je informace, situace a potom, jaký jsou informace, let's go. Hoši, nikdo neodešel, máme odehraný zápasy, je konec přestupového okna, nikdo neodchází, tým vypadá takhle, máme Richieho, máme Hereru, Krejčí, Winter, musí jet bomby a uvidíme, co náš golman. Takhle bude vypadat tým pro druhou season. Já to jdu odsimulovat, za chvilku se vidíme, že držte mi palce, hoďte tam lajko s odběr, kdo ho ještě nemá a napište mi klidně mezi tím, jaký další tým bych potom měl buď zachránit, rebuild, nebo nějaký dobrý úspěchy a tak dále, nějaký dobrý content, let's go. Jste to na dvě hoši, jsme top 5, před náma už jenom Sevilla, je to Atletico Madrid, je to Bilbao, je to Real Madrid, to jsou ty jedny z nejlepších týmů. Sevilla se teda hodně vyšplhá nahoru, my jsme teda, musím říct, dali 64 gólů, což teda není nejvíc, nejvíce 92 dál, ale dostali jsme 41, což hoši je top 3 obrana v celé španělské lize a oproti minulému roku je to neuvěřitelný upgrade, což je mega cool a pátý místo nám zaručuje teoreticky, pokud se zadařilo Ligu mistrů, ale budeme když tak znova v evropský, asi jsme úplně sakra v pohodě. Popadne Espanya, to vítězí už znova Real Madrid, nepřed to bylo Atletico, teď to Real, to bohužel jsme neměli šanci. Super pohár vyhrává Galatasaray proti Milánu. Liga mistrů, tam jsme nebyli a ve finále Barcelona Atletico. Ale co se týká evropské ligy, tam jsme byli, je tam s náma i Arsenal, Tottenham je tam Plzeň, ale my jsme už vyhráli, byli jsme úplně první v tabulce evropské ligy, proto se vyhýbáme playoff a jsme v osmi finále, kde Plzeň prohrál s Benficou, což je teda velice smutný, a my jsme porazili Fenerbahce, jsme ve čtvrtfinále, kde se potkáváme s Benficou a prohráváme 4-2. Tottenham vyřadil Arsenal, semifinále je Benfica, poražil Lyon, Tottenham poráží Brugy a Tottenham vyhrává celou evropskou ligu. Oj, takže my jsme se dostali do čtvrtfinále, tam nás vyřadila Benfica. Mohlo to být semíčko teoreticky. Kamu, ale myslím si, že na druhou sezónu je to teda mega posun pro náš klub, popravdě. Konferenční liga je Villareala, Olympique de Marseille, a.k.a. Marseille. Co se týká oši našeho týmu, když dáme statistiky, tak počkej, my jsme si dělali srandu z toho golmana, on dal 29-4. On dal 29-4, když má 79 rating, tenhle ten Boris má fake staty. Tenhle ten kluk se tváří jako 79 rating, ale dal 29 gólů ve španělské lize, to není jen tak, kámo. Já se musím podívat, on dal 23 ve španělské, já se musím podívat, jestli nebyl náhodou top 3 střelec. Cigánkov 12-15, konečně dobrý výkon. Vejga je 81 rating, 11-8. Valery 9-5, vrátil se z hostování, jede bomby. Krejčí 5-2, musím pochválit Krejčího, ten jede úplně neuvěřitelně. Je má 81 rating. Fakt jako dali jsme mu šanci, potom co jsme prodali obránce ze startu a jede bomby. Van de Beek dal 2-0, ten moc nehraje. Richi 80 rating, 1-3. 1 gól, 3 asistence za 46 zápasů. Dostali jsme málo gólů, to určitě i jeho samozřejmě zásluha. Kamu Mantela skvělý. Winter se zlepšil na 75 ze 72, nebo něco takového, to je docela cool. A musím říct, že Mantela, kámo, hodně dobrý, jako. Hodně dobrý, popravdě. 82 rating, furt drží. Kámo, ten tým vypadá jako stabilně. Máme hodně hráčů přes 80 rating. Kromě De Wintera v záloze vlastně všechny. A oši do třetí sezóny nás čekají jako zajímavý změny. Tam záleží, kolik dostaneme peněz. Možná budeme se prodat některý z hráčů. Já si dokážu představit, že na Martineze bude zaplacená výstupní klauze, což bychom dostali nějakých 80 mega. A ve třetí sezóně už ale budeme ostří. Podle mě můžeme útočit na top 4 pomalu jistě a budeme znovu v Evropě. Možná bych radši byl v evropské lize než v lize mistrů. To bylo to čtvrtfinále v lize mistrů, to bude mít mega hard. Ale už jdeme do třetí sezóny. Doufám, že se zatím bavíte. Za mě jsou to zatím výsledky, se kterými můžeme být spokojení. Let's go. Začátek třetí sezóny, Joši, náš tým hraje nějakou reprezentaci, nevím, co tam je, ale jsou na repre. Ten tým vypadá dobře, až na to, že jsme nepohlídali, zase ta věc přesně. To jsou ty výstupní klauzule nebo tady tyhle ty věci, kdy Valerie pryč, je tam Portu, který má 34 a padá dolů ratingově, že potřebujeme LK, teoreticky to zvládá Huerta, ale není tam potom žádná jiná možnost. Potřebujeme koupit útočníka a to ne, že by úplně Mijovský byl špatný, ale s tím, že tady nemáme na střídajce žádného, což je trochu problém, upřímně. To znamená, že tady musí přijít 100% hrotový útočník, přijde levý křídlo a nemáme jít nikoho ke Gutierrezovi na tu levou stranu. Takže to jsou oši věci, co potřebujeme vyřešit. Máme docela dost peněz, já jsem na to koukal a budete myslím překvapení se nějakou, já to 129 milionů. Takže přestupy, Joši, náš centrum přestupu jsou Gomez, který by mohl být jako backup na levýho beka za 15, slušná cena. Mr. Jeremaj, nejspíš, Jeremaj, kamo nevím,
Deportivo La Coruña. Tým, který má mega moc talentu v této tý hře. My si můžeme jednat, že budeme zaplatit výstupní klauzuli, která je 30 milionů. Když má hodnotu 23, což bude muset udělat, protože oni ho jinak neprodají, což dává smysl, to je klíčový hráč. A Ekitike Celší Cápeč, který jste teďka mohli vidět, myslím, proti Plzni to bylo 40 milionů. Teoreticky je tohleto náš útočník číslo 1. Francouz do španělské ligy, něco jako Griezmann. Vlastně je to mladý věk, 24, 23 a 25. Myslím si, že super přestupy, ne úplně přebustěný ratingy, zase hráče, který normálně nekupujeme, plus to dává smysl. Takže si myslím, že skvělá kombinace, začneme tím útočníkem za 47. 47, možná. Jsem rád, že nám jako dali peníze, možná konečně jako pochopili ty šéfové Girony, že je potřeba do toho jako ty peníze vrátit, že to není jenom o tom si brát, ale i trošku vracet, což je samozřejmě ve všem. Že co tam dáš, to potom dostaneš samozřejmě zpátky zase. To znamená, že oni semka investujou a my jim dáme trofeje. Hele no, jaký plat, kámo. 5 let smlouva, to se jako domluvit můžem. Řekni si prosím tě, 113 výstupní klauzule, kámo, nechci mu výstupní klauzule na tobě. Mohl bys si říct smlouvu, řekl jsi si, ten plat je menší, ten bonus je docela crazy. Pojďme. Podepisem to, má fakt jako hustý vlastně ten Cápeček. Bereme ho do týmu, tohle bude hortový útočník číslo 1. Ekitike. Jsem rád, že se zase povedlo najít teďka hráče, který momentálně je pro českého fanouška zajímavý, s tím, že to hrál teda z Plzní, samozřejmě Frankfurt. Teďka tady máme Jeremy, kde teda musíme zaplatit výstupní klauzuli 30 milionů a musíme jednat rovnou s ním, protože oni by nám ho jinak neprodali. Což trošičku je Deportivo La Coruña trošičku jakože minimálně, ale je tam trochu líto, ale s tím, že já ho chci na to levý křídlo a chci, aby z něho byl klidně klíčový hráč, on má potenciál 85, nebo něco takového, což je mega cool. A samozřejmě ten náš free agent hráč je velice v pořádku, ale furt asi bude dělat prostě pozici. Já si myslím, že prostě bude hrát základ, ale dělá furt pozici backup. No tak prostě co. Tady máme hoši Jeremáje, který doufáme, že se chytne. Zase není to nějaký extra velký rating, ale je to mladý kluk, který před sebou má celou kariéru, dejme tomu. No a ten Gomez je někdo, kdo i v sociálu hraje by the way středního záložníka. On dokáže být takový ten jakože falešný obránce. A vlastně by nám tady mohlo pomoct, ale my to bereme hlavně z důvodu toho, že už fakt chceme jako na tu levou stranu. Náhodou nevíme, jestli Gutierrez nebo Martinez nevojdejdou, což by byla zaplacená výstupní klauzule, tak je trošičku blbý, protože bych to musel řešit tak úplně jako jinýho, doufám, že to nestane. Já mu dám důležitou roli, protože bych byl rád, kdyby se jako o to jako mezi sebou porvali vlastně při té simulaci a ten, kdo bude lepší, jak prostě tam zůstane. Je potřeba mít dobrý, široký squad kvůli tomu, že hrajeme Evropu a tohle to je mega dobrý přestup. Máme hoši hotový teda 3 nákupy s tím, že samozřejmě nechceme úplně jako vyloženě dělat další. Chceme podepsat smlouvy našim hráčům, který tam máme. A chceme čekat na to, jestli právě nebude zaplacena nějaká výstupní klauzule, že se může stát. A na to bychom když tak reagovali nějakým způsobem. Jo, hele, Gutierrez, jemu končí smlouva. Tak to vlastně se na to rovnou můžeme podívat, mi došlo. Gutierrez dáme delegovat jednání, ten plat je v pohodě, žádná výstupka tam nebude. Takže Gutierrez bude náš nejspíš do konce. Herrera. Tomu chceme dát taky smlouvu, taky bez výstupky. Let's go. Cigánko. Úplně to stejný. Tam je výstupka 103, ale tak jako za 103 milionů, že to v pohodě. A Portu dáme mu takovou jako jenom, to je symbolická smlouva, že si myslím, že potom dá za ty 2 roky retirement. A zbytek je v pohodě. Tak počkej, my máme vyřešený smlouvy. Tam ještě může přijít na Arnau Martinez ta výstupka jakože je zaplacená, ale jinak zbytek je vlastně mega cool, protože takhle to tam hodíme. Tady hodíme takhle z Ekitikeho, což je cool, a Gomez tady bude chillovat. To hodíme takhle. Vezmeme Miovskýho, to hodíme místo Francese, hodíme místo Jakobišviliho a Portu půjde tak dobrý. Máme něco v rezervě, od každé pozice něco. Ten tým vypadá mega coološí, my se jdeme podívat na poslední přestupový den ve třetí sezóně. Kdyby někdo odešel, tak to budeme řešit ten poslední den za budget, který by nastal, ale s tím, že teďka i ty věky, kam ten věk hráčů, ten tým vypadá, hele, je to přestavba, jo, je to přestavba, že ten tým se jako mění postupně, ale musím říct, že to začíná vypadat velice solidně, co se týká nějaký šanci možná v páté sezóně i na nějaký třeba španělský pohár. Uvidíme. Je tady ještě přesně ta situace, o které jsme se bavili, a to, že Arnau Martinez byl vykoupený, byl to Real Madrid za 60 milionů a my na to budeme reagovat, že budeme kupovat pravýho beka. Teď jediný, co tomu můžu říct, nedalo se tomu zabránit, prostě chtěl tam jít, nemůžeme se mu asi úplně divit. Na pravýho beka, hoši, když kupujeme sami mladý cápky pod 25, mohli bychom teďka koupit Benjamina Henrikse z německého Lipska, což dává docela smysl. Uzkušený frajer, hlavně pojďte se na ty playstyly, má jich fakt jako raketu. Já vím, že mu je 29, ale my jsme ve třetí sezóně.
sezóně a potom nás zbývá vlastně 4-5, což on by furt ratingem neměl padat dolů a teoreticky bychom ho tady mohli mít do konce. Zkusíme koupit právě jeho. Je to zase hráč, který jsme hoši neměli, což je cool. Je to 27 milionů cca, to bude stát na ten frajer, plus potom jeho smlouva, ale ty peníze tam máme. Mohli bychom samozřejmě hoši teďka tady koupit za, já nevím, víte co, furt dokola toho stejného pravého beka, nevím, Frimponga nebo někoho takového. To už není ono, že potřebujeme to tam rotovat, aby to prostě bylo zábavný jak pro mě, tak pro vás. Řekl Kafu na to stejný doklad, hádám, že by asi nebylo sranda. Tak, Henriks, teďka taky samozřejmě otázka toho, jestli je to dobrý nákup nebo ne. Uvidíme. Kdyby se sezona nepovedla, můžeme myslet na to, že do toho investujeme prachy v další sezóně. Proč ne, teoreticky? Proč ne? Plat už bude mít jako 80 tisíc a 800 tisíc jako bonus. Možná se mu to napálil. Hele, prachy tam máme. Jestli nám k tomu potom dohodil do další sezóny další budget, to by mohlo by se nám to jako povíst umístění v téhle sezóně, tak bychom, hele, fakt uvidíme. Tady je fakt jako hodně situací, kdy my nevíme, jak na tom vlastně úplně budem. Ale myslím, že co se týká peněz, tak teďka jsme prodali za 60 a koupili jsme za nějakých 30, což je cool. Jak celkově si myslím, že ten tým vypadá hodně hoši dobře. Popravdě, možná ne ratingama určitě ne, beru zpátky, ratingama to určitě nevypadá ten tým nejlíp, ale co se týká jako nějakého toho realistického ducha, tak to vypadá mega, mega cool. Hoši, jdeme simulovat třetí season, snad to všechno dobře dopadne, držte mi palce, mám pocit, že by to mohlo být. Let's go. Vyhodnocení hoši, třetí season, back to back, pátý místo. Jakoby ono to není zlý, popravdě. Fakt to není zlý. Real Madrid, Atletico bojovali o titul a Real to zvládl jenom o skóre. Je to fakt těžký, že se dostat na ty titulové šance. Tohle čtvrtý místo bylo reálný možná, ale je to fakt jako mega, mega těžký. Hoši, no vej, my jsme porazili Barcelonu. No vej, my jsme fakt vyhráli. Máme trofej. Už teď to bude úspěšný. Levante jsme porazili ve čtvrtfinále, semifinále jsme porazili Atletico 5-3 a ve finále 2-1 Barcu. Stejně jako v Girona série, že kterou jsme dělali v létě v FC24, vyhráváme pohár. Let's go. V lize mistrů je Real proti Interu. Kam říkám, ten Real je crazy. Oh no, v evropské lize 29. místo. To je nepostup, jedna výhra, tři remíze, čtyři prohry. Co jsme chytli za los? Juventus to vyhrál celý, tak to je ale hodně. Asi proto jsme vyhráli španělský pohár, protože jsme se to mohli plně soustředit, už to chápu. Bodo Glimt a Bologna je finále konferenční ligy. Tam fandíme asi jako Bodo Glimt, jako outsiderovi takzvaně. Jak zbytek týmu koukám, jakože asi ještě v pohodě, ne? I co se týká ratingu, hráči v klidu. Vyhráli jsme pohár s tím novým skvedem, celkově co jsme vytvořili, nevím se pamět, kdo jaký měl staty. Cigánkov dal 28,7 a má 85 rating. Herrera 11,8, Mijovský dal 10,2. Má 8-1 a Ekitike, hoši, co došel, má 9-5. Oj, kámo, to bude být lepší. A vystřelili si mezi sebou hry, koukám, my se fakt rvou o to místo. Ale ať se rvou. Krejčí 7 gólů. Wow, to je fakt jako na stopera hodně dobrý a Bore se stává jako jedním z klíčových hráčů našeho týmu. A mistr Jeremaj dal 4-6, což je vlastně jakoby taky super a Huerta dal 4-2, hoši, ten tým vlastně jakoby funguje. Já zatím v tom nevidím vůbec nic negativního, jdem na čtvrtou sezónu. Jestli budeme znovu v evropské lize, tak jako 100% chceme postoupit. Chceme dojít někam aspoň do čtvrtfinále, semifinále a zkusit zabrat fakt po tu čtyřku aspoň jednu, ale máme pohár, jedna trofej tam je. Jdeme do čtvrtý sezóny, let's go. Do začátku či čtvrtý season jsme vybrali Christiana Mosqueru z Manchester United, který mu za 11 měsíců končí smlouva, aby vylepšil naši stoperskou řadu. Když se podíváme na náš tým, tak Krejčí má 8-3, De Winter, neznamená to, že ho budeme prodávat, ani náhodou, je mu 25, ale prostě nezlepšil se tak rychle. Třeba Herrera má 8-7, což vůbec nechápu, protože takový nemá potenciál, ale on to díky tomu poháru vyhranému přerostl. Mantela má 8-4, což je crazy. A De Winter je v úzovkách jakoby to nejslabší teďka, proto my zkusíme hoši. My zkusíme tam ke Krejčímu koupit toho Mosqueru. To je jediný přestup, který bych jej udělal. Budeme všechny hráče přes 80 a v evropské lize bychom teoreticky, ok, ještě Jeremy, ale tento dá během sezóny. Takže musím říct, že tým máme fakt dobrý a zase bychom reagovali maximálně na nějakou výstupku. Peněz hoši totiž máme jako žele 156, ale jak jsem říkal, nebudu utrácet úplně všechno. Takhle ty moje přestavby nefungujou, ale za 32 mega Mosquera hráč, kterého my jsme ještě nikdy nevyužili. A tím, že mu hoši končí smlouva, tak je to samozřejmě úplně nejlepší, protože Manchester United nějaký čas tam strávil, ten hák mu to, možná by mu to prodloužil, ale on je jakoby v fuzovkách ve slevě, protože vy všichni víte, jak to ve FIFA funguje, když mu končí smlouva za 11 měsíců, je prostě ta částka menší na nákup, což je super. Ten plat je docela jako 97, mi přijde hodně, je to jako sice talent, ale možná bych chtěl zaplatit 97, chtěl bych mu dát takový třeba 60 nebo 70, tím, že mu dám 2 miliony hnedka v bonusu, to by ho mohlo přesvědčit, ne? A možná ty bonusy byly crazy, ale když neděláme jiný nákup, tak je to v klidu. Mosquera, na stoper
Fischerovi ke Krejčímu, let's go. Jakože fungovat to nemusí, to je jakoby jasná věc, nikdy neví, že se to náhodou nepokazí, jo, ale i tak jsem s tím v pohodě. Za zkoušku minimálně to stojí, bylo to na Bčko ten přestup, což je cool, trošičku se mi zlepšilo hodnocení a tak dále. Oni by vůbec neměli být jako naštvané nějaký hodnocení nebo tak. Tak, hoši, Mosquera, Krejčí. To vypadá ten tým teďka velice, velice cool. Já už se jenom teďka přesunu na poslední den přestupů, pokud by se náhodou na té simulaci někdo vysto zranil, odešel a tak dále, tak ať můžeme se zareagovat, jinak tak nebo vypadá tým pro čtvrtou sezónu a ten tým vypadá podle mě už fakt konkurenceschopný, že by top 4 dát mohl. Let's go, hoši, jdem se na to podívat. Hoši, vyhodnocení čtvrtý sezóny začíná velice divně. To, že přišel Mosquera, víme, Miosky, Huerta, Solis odkazují jako free agenti, nechtěli podepsat smlouvu, to nevadí. Cigánkov odešel 9.9., což je 9. září, kdy není ani ve Španělsku, ani v Anglii přestupový okno za 103 mega do Liverpoolu. Celou sezonu tady nehrál a já jsem to nevěděl, protože 9.9. podle mě, vole, nemůžeš přestoupit. Ale dobře, trošičku nám to zkazilo sezonu, little bit, jako fakt málo. To, že nás to vyhodit, je jedna věc, hoši. Máme 214 mega na přestupy, což je super, hoši, skončili jsme 10. To tak dobrý není. To znamená, že do pásty poslední sezóny nebudeme hrát vůbec žádný poháry, pokud jsme nevyhráli letos Evropskou ligu, což nevím. Super pohár dopadl, jo, ten jsme nevyhráli, jsme vypadli s Atletikem 4-3 a vyhrálo to Atletico, Copa de España taky nevyhráváme a super Liga mistrů je Real s Parisem. Jak jsme na tom byli my? 23. šli jsme do playoff, kde jsme, kamo se tady přeplo. 5-3 jsem vyřadil Arsenal. Koko, jsem vyřadil Arsenal. Já jsem vyřadil Arsenal i s takovouhle situací, kterou jsem měl, okej. Okay. Osmi finále, to dopadlo 7-3 pro Lazio. Lazio? Evropská liga vyhrála Atalanta proti Milánu a konferenční liga Twente jen a Napol, což je super, kámo. Máme velký problém, co se týká toho pravého křídla. Máme hromadu peněz a potřebujeme nakoupit fakt jako hvězdy. Jo, hoši, ježišmar, ten mistake, obrovský mistake, jak můj, ale tak taky hry, jak 9.9. může někdo přestoupit. Můžeme do 5. season, kde se pokusíme tím pádem nakoupit takový hráče, aby jsme zkusili urvat aspoň titul a pohár, když nebudeme hrát žádnou Evropu. Let's go. Hoši, do 5. sezóny jsem ještě na konci jakoby ty čtvrtý udělal změnu, že jsem koupil tady mistra Koncesa, který byl v Napoli. Koupil jsem nějakých 80 milionů, protože jsem nevěděl, kolik samozřejmě budu mít peněz, kvůli tomu, že jsem se nikam nekvalifikoval, což je trošičku problém. Další věc bylo, že mi to přišlo jako docela dobrý nákup a taky vlastně jsem zkoumal, proč teda 9.9. odešel, když nebo přestupový okno. To bylo datum uskutečnění toho nákupu a on potom odešel až zimně, což nic nemění na tom, že nám to celý pokazalo celou sezónu a teďka momentálně už potřebujeme backup útočníka, nebo možná, no potřebujeme backup útočníka a potřebujeme jet bomby. Jak jsem neukázal individuální staty, ale musím říct, že docela to šlape, protože se máme na Hereru 8-9, ten borec je totálně crazy. No, jsou tady dva hráči na shortlistu, že první z nich je Kai Havertz, což by měl být backup náhradníku za útočníka, možná klidně klíčovej, to nevím. Kupuju ho z důvodu, že sakra je v Tottenhamu, přišel tam z Arsenalu, což vůbec nedává smysl, takže si myslím, že ho tady tímhle tím zachráním, že všichni s tím budete úplně v pohodě, hoši, úplně v pohodě, že tohle to je fakt jakože crazy. A potom jako druhý tam Balde, na kterého právě nevím, jestli budu mít prachy kvůli tomu, že jsme nepostoupili do Evropy. Ale chtěl bych zkusit vám vyhrát španělský pohár, že chci co nejlepší tým. Možná vyjde jenom Havertz, těžko říct, jestli Balde vyjde nebo nevyjde. On Gutierrez není jako vůbec špatný. Dáme mu klíčovou roli, že super. Možná další Havertz, nevím, jestli bude lepší jak Ekitike. Tak, já bych mu dal nějaký takovej 110 jako plat a dám mu 2 miliony v bonusu, což jestli na to nekejvne, tak to sice bude blbý, ale je to fairová nabídka. Let's go Havertz, kámo. Já vím, že si chceš zahrát do Španělska, že nechci hrát za Tottenham. To je úplně jasná věc. Tak, oni mi dokonce Baldeho neprojevře je důležitý. To ani se nemusíme řešit tím pádem. My máme vyřešený tým tímhletím způsobem. Gutierrez a hoši, Gutierrez tady zůstal v tom týmu s Hererou hnedka ze startu. To znamená, že tohle je ten core celého Girona skvodu ze startu, Krejčí vlastně taky, ten má ještě teda starý dres, mohli ho vyfotit nově, ale Mosquera, Mantla, Henrich, Koncesa ho teďka novej, Richie přišel, Herrera teda jedr bomby, Veiga, Havertz, Jeremaj, tady přišli samozřejmě, kam máme Van de Beek a toho jsme skoro nevyužili, je tady Gomez ready, je tady Frances, hoši, máme náhradního golmana, máme náhradní hráče na všechny role, nehráme evropský pohár, že nepotřebujeme tak široký skvot jako normálně, ale chtěl bych, když už nevyhrát titul, zabojovat zpátky o tuto čtyřku a možná vyhrát španělský pohár, protože máme fakt dobrý tým.
No, že jdeme se mít pátou poslední sezónu, držte mi palce, ať to aspoň zakončíme dobře, protože trofej jsme vyhráli, bylo to úspěšný až do té doby, než nám sakra koupili Cigánkova. Let's go. Hoši, poslední season, last den číslo 5. Nemáme titul, jsme druzí, ale já myslím, že i tak můžeme být mega rádi. Byli jsme před Reálem, před Bilbaem, před Atletico Madrid. Barcelona byla nad náma, ale myslím, že druhý flag do poslední sezóny, kdy jsme se soustředili hlavně na ligu. Z důvodu toho, že samozřejmě jsme nebyli v Evropě. Mega úspěch, Copa de España, nevyhráli jsme. Kde jsme vypadli, kámo? My jsme vypadli z Valencii. Super pohár, vyhrála Parisko, Liga mistrů je Paris, Liverpool, Evropská liga, Celtic porazil Napoli a konferenční liga je Řím a United. Jaký jsou statistiky v poslední sezóně, co se týká gólů? 15 Jeremy, 15 Havertz, 14 Concesao, Herrera 90 rating. Ten kluk nemá potenciál 90, ale prostě překonal svůj potenciál. Jsem na konzoli Yoshi, žádný life editor nic takového, to znamená, že žádný cheaty, neexistují šance. On prostě sám překonal 90, nebo hitl 90 rating, to je crazy. Krejč má 87, nádhera. Gutierrez 89. Tady hodně hráčů překonalo svoje ratingy. Ekidík odehrál 5 zápasů a 3 góly. Oni se tam asi moc rvali o to místo. Za mě je tak už je úspěšný rebuild, záchrana Žirony, taková jako napůl realistická, že potom jsme udělali některé přestupy, které byly zajímavé, ale myslím si, že začátek se nám hodně povedl. Máme trofej, což je cool. Žirona se nějakým způsobem v týře dá hrát. Když nemáš velký budget ze startu, tak můžeš prodat hráče, který má nějakou cenu. Ty projekty doby prachy a můžeš docela solidně nakoupit. Doporučuji, dávajte like, odběr zvoneček, vidíme se u dalšího videa. Pište, jaký další přestavby záchrany bych měl dělat. Žijte Discord, Instagram, koupíte člán, pokud mi chcete podpořit a vidíme se příště. Pijte vodu a pěkně zbytek dne. Prr, čus. Člověku porývám tvojich lidí na menáž, bo tutaj jeden, druhý, třetí to umírá po berách. Z levej suka dají dupy, z pravej říká kolega, ten pojeb kreti story, že už poznal na pera. Nie věře, afera, ziomka chyba zabiera. Nie věře, afera, impreza.